Čau, dnes lidi, tady Jetno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dneska tady máme opět pokračování ze hry Jetpack Simulator. A jak si můžete všimnout, mám krásný červený jetpack, jo, tak tenhle ten mi jde k tomuhle krásnému tričku, který máme, kdybyste to někdo chtěli, určitě je v prodeji pořád. Jak si můžete všimnout, mám i měsíční mazlíčky, já vám to ukážu, já jsem byl na měsíci, trochu jsem tady potěžil, mám nějakých 35 tisíc. Zvětšil jsem si baťůžek na 640 a dneska bychom se chtěli podívat někam z měsíce dál. Tady máme ty golden z měsíce, lunární a lunární, tyhle ty dva a tyhle ty máme z předchozích těch vajíček. Tak já rovnou skočím do toho, do moonu. Halo? Halo? My chceme do moonu, s kratkou ale. Proč to nejde? Já tam byl, já mám mazlíčky, prosím, pusťte mě tam. Mají to asi nějaký buglí. No, sem se jde dostat. No, tak to si děláte srandu, tak já potřebuji natěžit. Naštěstí to těží hodně rychle. Natěžím nějaký palivíčko, aby jsme tam teda doletěli normálně zase. Ach jo, já jsem myslel, že už tam mám normálně zkratku teleportem. Nemám. No nic, letíme. Tady je nějaká mezizastávka. Tady je mezizastávka, bylo to s chrubem teda. Zbylo nám nějakých 60-25 paliva. To tady trochu proběhneme, ale ty zvířátka dávají docela hodně. Oni dávají nějakých 5-2, tady dává 4-3, zlatý, tady dává 5-2, tady dávají 3-2 a 3-3. Takže celkem takový vyrovnaný tým tady mám, myslím, že na pohodu. Neměl by to být problém, já si asi to naplním celý, když se to tady takhle rychle obnovuje, aby jsme to tam rovnou doplachtili až na měsíc. Doufám, že tam doletíme, letíme. Tady nechám to doplnit, no, tak jsme to nechali doplnit. Jo, to miluju, jsme tu. Tak a doufám, že funguje už ta zkratka, teda bych sem chodil, a zkoušet to nebude, nechci znova letět. Já tady trochu něco potěžím. A vyletíme si, měl by tam být Mars, uka, mapka. Ne, floating, preview, tak floating, jsme na moonu. I co to je sakra, je to úplně tajemný, ale vypadá to červeně jako Mars, takže bude tam Mars, poletíme na Mars. Tak já se tady doplním pořádně palivo na 640, ať máme plnou forsáž. Kolik je další upgrade? Je za 16 000 další upgrade. Proč ne? Ale zatím myslím, že by nám tohle mělo stačit, že tak tam doskáčeme po mráčkách. Uvidíme, kam vyletíme na poprvý. Mohli bychom na tenhle ten, wow, co to tady je? Nukleár. Hohoho, velký nukleární bublifuk je tady. Když se doplním palivo, protože to vypadá, že to bude na dvakrát, že tam doletíme. Tak papejte, tyhle ten odpad, co sem lidi prostě dávají na měsíc, prostě dají takhle hnusný odpad. Jak je to vysoko? Jo, to bychom mohli dát na jeden nádech. Na jeden nádech? No, nedáme to na jeden nádech. Dochází nám plyn. Tak, dobrý. Vytěžíme tady za tuhle tu nukleární bublu. Tak, super. Pár těch hnusných kontajnérů, ať se tady nepletou. Pomůžeme trochu té přírodě. To by mě zajímalo, co teda bude nahoře na Marsu. Pak by mě to zajímalo, co tam bude. 640, pojď, potřebujeme 640, máme plnej stav. Kolik je to ještě výška? Vypadá, že to přímo na námi. Doufám, že bychom tam mohli dát to palivo rychle pryč. Oh my gosh, musíme na meziostrov ještě. Chtělo by to 1400, pak bychom tam asi doletěli, to čím dál vzdálenější koukám. Ale naštěstí sem dávají tyhle ty malinkatý meziostrůvky. Takže se to celkem na pohodičku dá. Teda doufám, že jsem ho tam viděl dobře nikde. Jo, tamhle je napravo, já si to doplním a vydáme se tam, letíme. Kurňa, teď nic nevidím, já nevím kde je. Tak to bude o milimetr. Lidi, říkám vám, že jsme sem přistáli tak na hraně úplně. Vytěžíme zase bubble. Tak. Nebo počkej, on to netěží možná tu bublinu, jsou to možná skovaný kontajnery. Aha, já jsem myslel, že těžíme bublinu. Ale ne, lidi, oni tady mají skovaný tyhle kontajnery. Tak to pak jo. No, a teď bychom tam měli už doletět snad na pohodičku. Hlavně nepustíme zerníček. A jsme tady. Vítejte na Marsu. Wow, lidi, co to tady sakra na tom Marsu je plazma. To jsem si mohl myslet, že na plazmu nebudeme mít to jetpack, aby jsme to mohli těžit. Za kolik je další jetpack? O, 49 000, tak to je jak nic.
Doufám, že nám tahle ta marzovská banka nám dá. Hele, tady je nukleár je za dva. Ačka, já tam dojdu radši ručně, aby nás to neteleportoval. O pozor, nový marzovský vajíčko za 50. Trochu mě to láká místo toho jetpacku koupit to marzovský vajíčko, lidi. Těžký, nerozmyšlenou. Těžký. Jak je tady vysoko další nějaký pomocný bod? Pak bychom mohli zkusit, jestli koupíme... to je těžký na rozhodnutí, lidi. Vy určitě píšete do komentářů, co mám udělat. A vám nechám chvilku čas a uvidíme, jestli jste se trefili na tu věc, co já udělám. Tak. Co tam je? Nechci to ještě. Ne? Já teď na to nemám peníze, jestli jste se chtěli jenom podívat, co tam je. No, vypadají jakoby zvláštně mimozemsky. Kolik stojí ten jetpack, jsme říkali? 49, vajíčko stojí pade. No, tak vy máte pořád čas psát, lidi. Ale jelikož jsem asi na tom Marzu, tak já si koupím upgrade do jetpacku. Neboli motorovýho baťohu, nebo jak to přeložit do češtiny, sakra. Tak, jdem to prodoufám, že mě to neteleportne dolů. Dobrý, v pohodě, teď už mě to teleportuje v pohodičce. Takže to vypadá ještě na dva baťušky. A půjdem si koupit nový jetpack, aby jsme mohli těžit tuhle překrásnou plazmu, která se tady skovává. Uhuhu, kdo se těší, dává like. Tak, kde jsou ještě nějaký barely, co můžu vytěžit? Proč je tak daleko ode mě? Chtěl by to byl kousek, tady to prostě bude. Tak, 47. Tak, ještě ten jeden, dva. Kolik jsme říkali, dva baťoji? Na, bude to na dva asi. Možná to jen tak škrtnem, že to bude nějaký 49. Kolik potřebujeme přesně? 49 potřebujeme přesně. Tak to by mohlo být. Sázíme, že to vyjde. To bychom mohli dát. Tady jsou větší, dole jsou stovkový a tady jsou dvoustovkový tyhle ty barely, určitě si to myslím. A kolik má ta plazma? Je, vyšlo to, takže vajíčko, jetpack, i jetpack vyhrál, 49, o, můžeme těžit tuhle přenádhernou plazmu. O, zelenej, tady jsme chvilku červený, teď máme zelenej, o. Chtělo by to lepší mazlíčky, už to těží kluci docela dlouho tohleto. Ale koukám, že mi to skoro naplní celý baťoch tím palivem. Stačí jenom dvě plazmy a jdeme hned prodávat. Parádička. Já si zkusím teďka naplnit pořádně to palivíčko. Zkusíme se podívat. A tamhle záchytný bod. Že půjdeme tamhle na tu stranu. Zkusíme, jestli bychom neodemkli tenhle ten krásný shiningový. Ten je pěkný. Co to je? Uran, Neptun, Pluton? Nebo něco takového. Takže poběžíme tamhle, zkusíme tam doletět, ale musíme jít plnej ten baťoch. Tak, super. Jsme nad tím, víceméně jo, tohle si zavřu, ať vidím. Předtím jsme vůbec neviděli. Jsme tady, kolik nám zbylo? 270. Zase v té bublině jsou tady skovaný tyhle ty. jen papejte plazmu zvířátka. Tak, mě se to doplnilo. To musím oddálit, už jsem myslel, že to nepůjde. Třeba najít další záchytný. Vyletíme přímo na tenhle, mohli bychom to zkusit. 300, nevyletíme. To je špatný lidi, já to věděl. No nic, já to střihnu, až budeme zase na tu ostrovu. A nebudeme dělat žádný fintičky a budeme lítat prostě normálně, z ostrovu na ostrov. Tak, já mám plný baťoch. A letíme skrz novým zířkům, tadyhle k tomuhle. Wow, vyšlo to jen tak, super. Kolik je tady ještě jako ostrůvků před námi, tak mezi námi děvčaty? Jeden, dva a budeme na tři. Tři nový ostrovy, takže ještě třikrát potřebujeme doplnit palivo. A víš, oni tady jsou špatně vidět, ale to je dost daleko, nejsem si jistý, jestli tam doletím teda. Upřímně fakt teď nevím jako. Mám to plný a letíme. Jo, v pohodička, no, to vypadá zle, ale to je docela blízko, když letíte šikmo. Takže paráda lidi, paráda. Doplň mi to, všechno mi to doplň. Šup, papejte plazmu a nediskutujte. Máte velký hlad na plazmu. Tak, já si jdu najít další bod, na který chci doletět tamhle a tamhle. Super. No, tak tohle bude hodně sklupé. Tak, teď jsem udělal nějakou chybu, nebo to nejde, lidi. Oh, no nic, zkusím to ještě jednou. Až budu tam na tom, tak se vám zase přihlásím. Ne, lidi. Nejde to. Nejde to ani na podruhý, potřebujeme upgrade baťohu, bez toho se tam prostě nedostaneme. Teda upgrade tohle paliva, fuelovýho tanku, ten stojí 16 000.
Tak já to asi to zkusím ještě dneska natěžit. Aby jsme si otevřeli po Marsu ještě tu ten jeden malý ostrůvek. Zkusíme se tam podívat, protože mě zajímá, co tam bude. Bude tam plazma určitě, plus nějaký nový předmět. Když ten Mars vypadá fakt pěkně, ta plazma se mi líbí, ještě jsem to nedal prodat. No nic, tak já až budu mít 16 000 na ten fuel tank, tak se přihlásím. Já už ho vlastně mám, lidi, jak vidíte, já jsem se nemusel přihlašovat, odlašovat, teď jsem si to uvědomil. Takže akorát si to celý naplníme. Ten má kapacitu 1280, což vypadá hodně dobře. To už by mohlo být na pohodu. Měli bychom tam úplně krásně doletět. Možná to dáme na dva zátahy, zkusím rovnou doletět na jeden ostrov. A zkusím jeden přeskočit prostě, jakoby, no. Ale tam to už byla délka, to už fakt jako to nešlo, nešlo tam doletět. Tak, hezky těž, papejte, to máme plný, fuj, to je. By to chtěl koupit vajíčko, tady by to chtělo určitě koupit vajíčko, to je za těch 50 000, že jo. Ale to je prostě moc. Tak, já si přistanu tady, tady trochu doplním. Letíme dál. 500, 300, to bylo hodně s klupem tohle, ale jsme tady. No a co teďka, dáme to tady v odsadě rovnou? Ne, dáme si tamhle měří přistání, to vypadá v pohodě, ten ostrov je skoro nad námi. Takže já to tady doplním na tu tisícovku nejmíň, papejte. Tak, papaj docela je rychle z toho měsíčního vajíčka. Tak dlouho to netrvá, než to vytěží, takže to je v pohodě. Se potřeba okrát dobře nasměrovat, abych neletěl úplně jinakým směrem. Tak máme tam tisícovku a já letím semhle. Tak prosím. Tak vypínáme. Tak tady jsme ještě nikdy nebyli. Protože jsme nedoletěli s tím základem. Potřeboval jsem doopravdy ten upgrade toho fuel tanku. Tak a měl by být jeden ostrůvek, ten vypadá, že je blíž než ty předtím ostatní. To udělali schválně prostě. Nebo třeba to jde, někdo jsem doletěl, ale mě to fakt nešlo. Jsem nešikovnej asi. Ježiš, já jsem letěl blbě teďka. Dobrý. Vypínáme motor, co to tady je? Nový plazmy? Ne, to jsou stejný, akorát jak byli v tom krytu. Jsem myslel, že tady je nová plazma. Papej, potřebuji doplnit. Letíme poslední kousek. Taká úplně zmrazlená planeta. Ten celý let, doufám, že tím jde proletět. Že to nemusí oblítat. Tak, 7. Bychom mohli dát, co? Ještě se trochu. A letím lidi asi, co? Letíme, když tak nesmím panikařit. Musíme přistát rovně. Yes, jsme tady. Vítej, zlatý hetriku. Wow. Ethereum je tady. Chceme samozřejmě upgrade jetpacku, jak jsem si mohl myslet. A upgrade jetpacku je za kolik? Za 99 000. Což je hodně na pohodu. A za 150 je tady vajíčko. Tak teďka lidi raďte, jestli si mám koupit dole to marzovský vajíčko. Neptun to je. Tak super, Neptun. A nebo jestli si mám koupit z toho Neptunu vajíčko, co se víc vyplatí, jestli jste to někdo hrál, tak klidně rád si nechám poradit. No a já vám moc děkuji, že jste se dívali a my se uvidíme u dalšího dílu, takže mějte se krásně. A to tady jdu prodat na pana Neptuna, třeba mi to hodí jenom 10, to mě ještě zajímá, kolik dává Neptun jako. A doufám, že funguje teleport. Bych to nerad lítal znova. Tak, jdu sem. O, 30 000 to rovnou dá. Ty krásu lidi, tak tohle je hodně moc už, tak to půjde jedna básně, to si koupím neptuňácký vajíčko, to nemusíte ani hlasovat, tak jo, mějte se krásně, čau.